můžu vám říct, že to byl zápas můj nejtěžší určitě v životě, protože 1-0 celý utkání a prostě soupeř hrál výborně, to musíme přiznat. Hrál s enormním nasazení, věděl, že to je jeho poslední šance a dostalo nás často potlak, ale díky Sasimu, který je super úplně, tak jsme to ustáli a vyhráli jsme. Já jsem hodně šťastný za sebe, že jsem tady 8 let a nespadlo to pod naším vedením teda do té národní ligy, no. Takže to jsem šťastný opravdu moc. I was nervous, but I tried to keep it cool, so I won't bounce the box, I won't keep rebounds, and it was a very tight game, and I was feeling nervous, yeah, for sure. Sasu celou sérii chytal fantasticky a vlastně jsem Malka přečil a za to můžem děkovat, to byla hlavně opora týmu. Myslím si, že pre väčšinu z nás najdôležitejšie zápasy kariéry, čo sa týka psychiky, proste všetko a takú dlhú sezónu ani sme snad ešte nikdy nemali a proste som šťastný a som hrdý na ten tým, čo sme mali, že proste sme to zvládli. I think we started the series with very, very young players who were too young, not enough experience like me. But during the series we got a lot of experience, the young players got a lot of time on ice. And now the last games against Usti, our older players are great and young players too. So it was a good combination and so we won. Samozřejmě sezóna z hlediska pohledu, že jsme byli poslední, byla špatná, ale někdo být poslední musí, když to tak řeknu, ale morálka toho týmu celý rok nebyla špatná, prostě já myslím o ty druhé části, to mužstvo začalo hrát dobře a kladlo každému velký odpor a ta morálka byla dobrá a proto to mužstvo podle mě to vyhrálo. A co ti fanoušci, co jim říkáš? Prostě nádhera, prostě to je jeden z těch důvodů, proč jsme se o to tak hrvali a proč jsme to vlastně aj dosáhli, určitě byli naším šestým hráčem v každém zápase. During the whole season it's been great, I love it. It's even we lose, it's been all the every game the fans are great to me and I got a lot of power from our fans. Já jsem ještě nikdy nevyhrál pořádného, takže budeme se snažit to nějak neprepálit, ale určitě oslavy budou dlouhé a bude to, myslím si, že dlhý oddych, no si myslím.